Kdo v úkrytu nejvyššího bydlí, přečká noc ve stínu všemocného. Říkám o Hospodinu, mé útočiště má pevná tvrz, je můj Bůh, v nějž doufám. Vysvobodí tě z osidla lovce, ze zhoubného moru. Překryje tě svými perutěmi, pod jeho křídly máš útočiště. Pavézou a krytem je ti jeho věrnost. Amen. Prosím, posaďte se a slavme Pána první písní 604. Buď sláva Bohu, chvála Otci. Stišme se společně před Pánem v modlitbě. Hospodine, náš Pane,
a v Ježíši Kristu, náš milý Otče. Děkujeme ti za dnešní den, za to, že nám ho přidáváš k našim životům, za to, že je to den slavnostní, kdy tě více než jindy chválíme, k tobě přicházíme a tobě se otvíráme. Děkujeme ti za to, že jsi nám blízko. Děkujeme ti za to, že nám dáváš čas a prostor k tomu, abychom naslouchali tvému hlasu a jednali v tomto světě jako tví lidé, tebou poslaní. Prosíme tě, odpouštěj nám, že často toto své poslání neplníme, jak máme. A provázej nás na našich cestách, abychom chtěli a také mohli, směli tvé jméno nést kolem sebe. Prosíme tě, buď nám přítomen svým svatým duchem a buď přítomen také všem, kdo se k tobě obracejí. Prosíme o tvé slovo. Amen. A teď se spolu ohlédněme zpět na sebe samé a vyznávejme, že my jsme na tom úplně tak, jak být máme. Pán nás povolal k čistému životu, ale my asi musíme uznat, že nežijeme vždycky tak, jak máme, a někdy dokonce i tak, jak nemáme. A že svými skutky i slovy také někdy ubližujeme jiným. A že zkrátka nežijeme tak, jak jsme k tomu povoláni. Jestliže takto cítíme svou nedokonalost, vyznejme to slovem vyznávám. Vyznávám. Ale Pán nás miluje. Ze svého milosrdenství z nás snímá každou tíži, jakékoliv viny a naplňuje svou láskou každý náš nedostatek. A tak nejsme zašpiněni ničím špatným, ale naopak jím omyti, očištění. A tak smíme skutečně stát před Pánem se vztyčenou hlavou, protože On nám ji napřímil. Jestliže skutečně věříme, že jsme Pánem zcela přijati, učiňme to slovem věřím. Věřím. A protože Pán miluje nás, i my jsme povoláni k tomu, abychom milovali své bližní. A také z celého srdce odpouštěli všechny křivdy,
skutečně nebo i domnělé, dluhy a také přijímali odpuštění od druhých. Jsme-li odhodláni se takto postavit k druhým lidem, vyznejme to slovy odpouštím a přijímám. Odpouštím a přijímám. A pozdravme se teď pozdravem pokoje. Slova prvního čtení z Písma svatého slyšte z prvního listu Timoteovi z 6. kapitoly od verše 3. do 16. Je to delší text, prosím, posaďte se. Tomu všemu uč a to přikazuj. Jestliže někdo učí něco jiného a nedrží se zdravých slov našeho Pána Ježíše Krista a učení pravé zbožnosti, je nadutý, ničemu nerozumí a jen si libuje ve sporech a slovních potyčkách. Z toho vzniká závist, svár, urážky, podezřívání, ustavičné hádky lidí, kteří mají zvrácenou mysl a jsou zbaveni pravdy. A zbožnost pokládají za prostředek k obohacení. Zbožnost, která se spokojí s tím, co má, je už sama velké bohatství. Nic jsme si totiž na svět nepřinesli a také si nic nemůžeme odnést. Máme-li jídlo a oděv, spokojme se s tím. Kdo chce být bohatý, upadá do osidel pokušení a do mnoha nerozumných a škodlivých tužeb, které strhují lidi do skázy a záhuby. Kořenem všeho toho zla je láska k penězům. Z touhy po nich někteří lidé zbloudili z cesty víry a způsobili si mnoho trápení. Ty se však tomu jako boží člověk vyhýbej. Usiluj o spravedlnost, zbožnost, víru, lásku, trpělivost, mírnost. Bojuj dobrý boj víry, abys dosáhl věčného života. K němuž jsi byl povolán a k němuž ses přihlásil dobrým vyznáním před mnoha svědky. Vyzývám tě před Bohem, který dává všemu život, a Kristem Ježíšem, který vydal svědectví svým dobrým vyznáním před Ponciem Pilátem, abys byl bez poskvrny a výtky a plnil své poslání až do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Jeho příchod zjeví v určený čas požehnaný a jediný vládce, král králů a pán pánů. On jediný je nesmrtelný a přebývá v nepřístupném světle. Jeho nikdo z lidí neviděl a nemůže uvidět. Jemu patří čest a věčná moc. Amen.
My vás i v tuto první prázdninovou neděli zveme ke zpěvu chval, ta první má číslo 51. Písnička má číslo 219. Je čas na zborová oznámení. Jsou tentokrát přes prázdniny stručná.
z těch pravidelných setkání se potkáme na faře v pátek v 18 hodin na modlitební hodině. Ale v pondělí se sejdeme v 18 hodin u husitů v Horově ulici k ekumenickému modlitebnímu setkání. Takže jste srdečně zváni, pokud bude vhodné počasí, tak to bude posezení na zahradě s grilováním. Prosím, vyslechněte slova, která budou základem kázání. Jsou v tom přečteném oddíle z prvního Pavlova listu Timoteovi z 6. kapitoly verš 11 a 12. Ty se však tomu jako boží člověk vyhýbej. Usiluj o spravedlnost, zbožnost, víru, lásku, trpělivost, mírnost. Bojuj dobrý boj víry, abys dosáhl věčného života, k němuž jsi byl povolán a k němuž ses přihlásil dobrým vyznáním před mnoha svědky. To jsou ta slova. Ty, člověče boží, se tomu vyhýbej, anebo toho se střes. A je možné to dokonce z původního textu přeložit utíkej před tím. Je tam oslovení a varování. Apoštol Pavel tak píše Timoteovi, který přijímá pověření k vedoucí službě ve sboru. Ovšem, my všichni jsme také voláni k službě. Každý a každá podle svých obdarování. Tak, jak je třeba. Odvážíme se slyšet takové oslovení i pro sebe? Boží člověče. Co si vlastně pod tím představíme? Snad někoho, kdo se v něčem Bohu podobá? Někoho s mimořádným nadáním, někoho vynikajícího, třeba ve zbožnosti a dobrých činech? Možná člověka mimořádně skromného, a oddaného Bohu. Byl takový Timoteus? Může takový někdo být? Smíme se za takové počítat i my při své obyčejnosti a mnohých chybách? Ale ono to může znamenat také i něco jiného. Označení toho, kdo Bohu patří, kdo je jeho vlastnictvím. A to je něco jiného. U toho nemusíme být nijak vynikající. Takové oslovení můžeme slyšet bez rozpaku. Ostatně vždyť se k Bohu hlásíme. Vyznáváme společně svou víru, obracíme se k Pánu v modlitbách. A také slovo křesťan znamená, že náležíme Kristu. To původní slovo christian znamená kristovec, tedy člověk Kristův.
Ve jménu Boha Otce, Syna a Ducha Svatého jsme pokřtěni. Můžeme se tedy k tomu oslovení Člověče Boží hlásit směle. Jsme Boží lidé. Jemu patříme z jeho lásky. Pro zásluhu Kristovu a v moci Ducha Svatého. A slyšíme-li takové oslovení jako Timoteos, pak zaslechneme také stejnou výzvu. Vyhýbej se. Střes se toho, anebo dokonce utíkej před tím. Ale před čím? To jsme slyšeli při prvním čtení z písma. Je to v předcházejícím textu. Pavel tam píše, že kořenem zla je láska k penězům. Nemusíme tomu rozumět tak, že by to byly zrovna jenom ty peníze a nic jiného. Ale peníze jsou prostředkem k moci, k zajištění sebe sama, třeba i k ovládání jiných. To všechno můžeme také slyšet za tím slovem peníze. Ale apoštol netvrdí, že by zlo působily peníze sami o sobě. Křesťan ve světě se bez nich jistě neobejde, tak jako všichni ostatní lidé. Zlo je způsobeno láskou k penězům. Láska, jak víme, je provázena touhou, často i nezřízenou, přilnutím k objektu své lásky. A tak je to i s láskou k penězům, nebo třeba k jiným mocenským prostředkům. Kdo je miluje, sotva může milovat někoho jiného. A od toho máme třeba i utíkat a určitě se toho střežit. Přiměřené a rozumné nakládání s majetkem není ničím špatným, nezaslepuje srdce, a je možné tím také posloužit k mnoha dobrým věcem. Připomínám slova Páně, že nelze sloužit dvěma pánům, Bohu i majetku, ale zcela určitě lze pomocí majetku sloužit Bohu a lidem kolem. Když tedy utečeme lásce k penězům a oni nás neovládnou, stojíme před další výzvou. Nemáme jenom utíkat, máme také usilovat. O spravedlnost, zbožnost, víru, lásku, trpělivost, mírnost. Jak je to tam vyjmenováno. Nemáme to všechno uchopit a mít, držet a ovládat. My jsme ani tak dobří a dokonalí, abychom to unesli a mohli se toho zmocnit. Ani Timoteus nebyl a Pavel to věděl. Napsal mu: usiluj. Jinými slovy, snaž se, hledej,
Následuj to všechno. Ono je všechno v pohybu. Když si myslíme, že něco dobrého už máme, tak najednou vidíme, že nám to uteklo. Je třeba zatím jít, pohybovat se. Život se stále mění, mění se i situace. Dobré věci musíme hledat pořád znovu a znovu. Se vší pokorou a vědomím chyb, bez kterých to nesvedeme, ale máme jejich odpuštění. Usilujme tedy o Kristovu spravedlnost, která je v lásce, třeba i k nepříteli. O víru, že jeho oběť platí pro nás i pro jiné. O trpělivost, s níž nedolomíme nalomenou třtinu a neodepíšeme nikoho, i kdyby se jevil být beznadějným. Také o mírnost, která přemáhá hněv. Na tom všem smíme mít podíl. Jsou to Kristovy dary a my z nich můžeme a máme čerpat. A nemáme tu vidět na prvním místě povinnost, jako by to ukládala litera zákona. Protože zákon ubíjí a plodí pocit porážky a beznaděje. Smíme to všechno vnímat a přijímat jako požehnání. A mít potom radost z každého dobrého zdaru. A být tak povzbuzováni k dalším krokům. Nemusíme si zoufat, když to nenajdeme hned všechno najednou. Jsme přece zváni k tomu, abychom hledali postupně. A už malé děti při učení poznávají, že každý malý úspěch dává sílu a chuť k další snaze. A to může být radostné a plné naděje. Když tedy unikáme nebo se bráníme milování majetku, a když k tomu ještě hledáme a usilujeme o dobré dary našeho Pána, zbývá nám z našeho textu ještě jedna disciplína. Bojovat dobrý boj víry. Tady, jako by se to všechno završovalo v něčem tvrdém, možná i temném, vést boj. Jistě, že ne proti nepřátelům z masa a z kostí. To jenom zcela výjimečně, když opravdu nelze jinak. Tady je míněn boj proti duchovnímu zlu, a to především na domácí osobní půdě. Největší svědkové víry, kteří položili život pro Krista a své bližní, museli přemoci vlastní pochybnost, slabost a strach. To není nic, za co by se křesťan měl stydět. Vždyť náš Pán
takový zápas podstoupil v Getsemane před svým zatčením. Pokušení to celé vzdát a zachránit se. Nejistota, zda to má cenu. Nebo strach jsou součástí zápasu víry. A nebývá to často velký zápas křesťanských mučedníků. I když právě v těchto dnech si takový velký boj víry připomínáme. Pro mistra Jana Husa ve vězení a před soudem jistě vůbec nebylo snadné překonat přirozenou touhu po přežití a porazit i strach z kruté smrti, ale on vybojoval ten boj v moci Boží a položil svůj život za poznanou pravdu jako její svědectví. Tak těžkému rozhodování v tak mezní situaci pravděpodobně nebudeme. Aspoň doufám. Ale tím z toho boje nejsme venku. Ten boj je totiž veden stále, den co den, a je to boj docela všední. Může přicházet všelijaká pochybnost. Někdy se objevuje i nedůvěra v Boží slovo a ve smysl lásky k bližnímu. A nebo docela zdánlivě obyčejné nepochopení druhých lidí, někdy i těch nejbližších. Tak nějak vypadá boj všedního dne a nevyhýbá se křesťanům, kteří upřímně chtějí následovat Pána. Ale ono to někdy může být těžké. Člověk se snadno dostane do situace, kdy je opravdu slabý a vidí před sebou obtížný úkol. Ale nemusíme propadat zoufalství. Ten boj byl už dobře vybojován samotným Pánem Ježíšem. I v největší slabosti víry, pokud by se dostavila, když už se třeba ani nedostává vůle k modlitbě, Pán je svým lidem blízko. I když nám bude třeba někdy nejhůř, jsme lidé Boží. A v tom je síla. Žádné pokušení nebude nad naší možnost. A nikdy nejsme Pánem opuštěni. Protože Bůh nás miluje a to je mocná zbraň a posila i moudrost pro každou situaci a každé poslání. Pane, děkujeme ti za tvou lásku, za tvou věrnost k nám a prosíme, dávej nám vítězit v každém zápase, v němž stojíme. A dej nám i lásku k druhým,
a pochopením, abychom chtěli pozvedat ty, kdo klesají. Amen. A zaspívejme teď z písně 397. Radujme se vždy společně, zatím první čtyři sloky. Milé sestry, milí bratři, jsme zváni ke stolu Páně. Smíme přistoupit a nechat se hostit Pánem Ježíšem Kristem, který nám je přítomen svým Duchem Svatým. On je v čele naší hostiny. A je to závdavek, záloha toho, co jednou v plnosti budeme okoušet v jeho království. A tak se s tím královstvím můžeme setkávat už tady. Přichází, i když ještě ne úplně v plnosti. A z toho pak můžeme žít. Zase další kus našich životů. Vyslechněte teď ustanovení svaté večeře Páně. Pán Ježíš v tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, lámal jej a řekl: toto jest mé tělo, které se za vás vydává. To činíte na mou památku. Stejně vzal po večeři i kalich a řekl: tento kalich
je nová smlouva spečetěná mou krví. To činíte, kdykoliv budete píti na mou památku. Kdykoliv tedy jíte tento chléb a pijete tento kalich, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. A vyznejme také svoji víru společně s celou církví po celém světě a po všechny věky. Věřím v Boha Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Poncijem Pilátem, ukřižován umřel a pohřben jest. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. A tak už prosím, přistupte a cestou si vemte kalíšky.
Děkujeme ti, náš Pane, za to, že jsi nás pozval ke svému stolu a že nás sytíš, že jsi mezi námi svým svatým duchem a že nás chceš provázet, abychom v tvé síle směli a mohli a chtěli bojovat ten dobrý boj víry. Vždyť ty jdeš před námi. Prosíme o sílu a odhodlání k následování. Amen. Prosím, posaďte se a dospívejme tu píseň 397. od 11. sloky. Stišme se nyní k modlitbě. Pane, ty nás všechny zveš k tomu, abychom byli dobrými svědky a vedli tvůj boj na této zemi. Prosíme tě, dej nám k tomu dost sil, tolik, kolik potřebujeme. I odvahy a lásky. Přimlouváme se za nás, kterým se daří dobře, abychom tím nebyli příliš uklidněni. Vždyť zlo působí i tady, i když třeba není moc vidět. Ale přimlouváme se také a zejména za ty naše sestry a bratry, kteří ve světě trpí pro svou víru tobě. Prosíme, posiluj všechny klesající, dávej naději a pevnou víru pochybujícím, dávej lásku těm, kdo jsou ohroženi nenávistí. A rozhodnost všem, kdo se chtějí zastávat tvého jména a svých bližních v tomto světě. Prosíme tě o mír a pokoj ve světě i v srdcích lidí. Prosíme tě
utišuj nenávist a sobectví. Prosíme, dávej skutečnou dobrou svobodu, tak, aby lidé mohli bez překážek jednat, jak mají, jak je vede svědomí. A ty sám, prosíme, utvářej svědomí lidí. Prosíme tě také za náš sbor, ale i toto město a lidi kolem nás, abychom mohli žít pokojně, abychom hledali to, co prospívá. Děkujeme za solidaritu těch, kteří pomáhají lidem v nouzi. A prosíme tě, tuto solidaritu a touhu pomoct a ochotu jim udržuj v srdcích a rozváděj tak, aby jim nezevšednila, aby nám všem nezevšednila, aby ti, kdo tě neznají, tě poznávali. Prosíme tě za všechny nemocné a strápené. Prosíme, povzbuzuj a pomáhej. A ty víš nejlépe, kde všude to je. Přimlouváme se také za naše blízké. Prosíme i za ty, kdo tu dnes nemohou být mezi námi. A slyš také naše tiché prosby, jak ti je teď ve svých srdcích předkládáme. A slyš i naše společná slova. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. A slova poslání slyšte z listu Římanů. Láska nechtě bez předvávky. Ošklivte si zlo, lněte k dobrému. Milujte se navzájem bratrskou láskou. V úctě dávejte přednost jeden druhému. V horlivosti neochabujte, buďte vroucího ducha, služte Pánu. Z naděje se radujte, v soužení buďte trpěliví, v modlitbách vytrvalí. A sám Bůh pokoje nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Amen. A zůstaňme stát. Na závěr zaspívejme píseň 487. Amen, Otče,
rač to dáti.